Společně se dostáváme do druhé části věnované problematice textilním technickým rostlinám a v této části bychom se podívali na zajímavé a významné, a nebo tedy významné dvouděložné textilní rostliny a pojedeme zase v systému tak, jak jsme zvyklí. První na řadě čeleď, kterou jsem vybral z toho v tom systematickém pohledu u těch dvouděložných rostlin, tak je to jsou zástupci z čeledi fabáce. My jsme samozřejmě o čeledi fabáce mluvili už sáhodlouze u několika předcházejících skupin užitkových rostlin, jednak protože to je velká čeleď a jedna z největších, že jo? Ale kromě toho taktéž tedy se zde nachází velké množství rostlin, které mají nejrůznější hospodářský význam. Pojďme se teď podívat na rostliny, které mají primárně význam textilní a začnu tím, co vás možná překvapí. Já když jsem to chystal, tak mě to osobně překvapilo taktéž. Jako významná plodina, nebo respektive rostlina textilní, je uváděno Sparcium junceum. To určitě znáte, pokud jste byli někdy u Středozemního moře, je to jeden z nejrozšířenějších ruderálů, který roste na jakýchkoliv ruderalizovaných stanovištích v širším Mediteránu. Vzhledově i geneticky jsou příbuzní samozřejmě rodu Cytisus a Genista. Jedná se o až o 3 metry vysoké keře s asimilujícími zelenými stonky, respektive tedy větvemi. To, co se získává, je to dvouděložná rostlina, tak jsou to stonková vlákna, která se získávají z mladých větví a ta stonková technická vlákna mohou dosahovat až 1 metr. Zajímavostí je, že vlákna z výtečníku jsou odolná a dobré je, že jsou velmi dobře barvitelná, takže se ta kvalitní vlákna míchají potom s dalšími rostlinnými vlákny a vyrábí se z toho kvalitní textilie. Z těch nekvalitních vláken se potom pletou lana a vyrábí se z toho velmi často pytle. Takže to je takové pro zajímavost, abyste si mohli pamatovat. Já jsem to zkoušel a opravdu tady toho líkového vlákna je v těch rostlinách opravdu velká spousta. Jinak samozřejmě zkouším to i pěstovat první zimu to skrytem přežilo. Uvidíme, jaká bude zima 2002-2003. Co se týče dalších zástupců z čeledi fabáce, tak jenom připomenu, že Sparcium junceum nepatří k těm úplně nejvýznamnějším textilním komoditám z této čeledi. K daleko významnějším patří zástupci rodů, které jsme už zmiňovali u loskovin, respektive jsme je zmiňovali u pícnin, a to jsou zástupci tedy rodu Crotalaria a Sesbania. Jenom na to nezapomeňte. Tak, když zůstaneme v této vývojové linii, tak se podíváme na zástupce z čeledi kanabáce, konopovitých. To je taková tradiční, jedna z nejvýznamnějších textilních plodin vůbec. Zástupce rodu konopí, kanabis, systematika je nejednotná. Z největší pravděpodobností je to pouze jeden jediný druh, kanabis sativa, který je rozčleňován ještě tak do 2 až 3 dalších druhů. Jsou to jednoleté, dvoudomé byliny, byť některé rostliny, které byly vyčleňovány jako jednodomé, jako v Cannabis ruderalis, existují taktéž. Základní vlákna jsou samozřejmě vlákna, která jsou stonková, jsou pevná, jsou velmi odolná a jsou dlouhá, ta technická vlákna 1 až 3 metry. To znamená, co se z něho vyrábí? Vyrábí se z něho nejrůznější tkaniny, u kterých je požadavek na odolnost, provazy, lana a taktéž se z nich vyrábí klasické koudele. Jenom bych připomněl, že konopí není pouze významnou, jednou z nejvýznamnějších textilních komodit vůbec, ale současně je taktéž významnou olejninou. Olej se lisuje ze semen. No a kromě toho je to rostlina, která je taktéž významným krmivem. Příbuznou čeledí je čeleď urtikáce kopřivovité. Mezi kopřivovitými je několik rodů, které jsou zajímavými textilními plodinami. Asi nejvýznamnější skupinu z komerčního hlediska jsou rámie. Rod Bemeria.
Jeho zástupci rostou v tropických oblastech, jak starého, tak nového světa. Vyčleňuje se zhruba 50 druhů. Jsou to rostliny, které jsou variabilní od bylin až po nízké stromy. A význam v textilnictví mají líková a stonková vlákna. Svým charakterem jsou velmi podobná vláknu konopí. Využívají se především na pletení látek. Význam v textilnictví mají dva zástupci, Bemeria nivea, která pochází ze subtropických oblastí východní Asie. Dnes se pěstuje v celé oblasti jižní, jihovýchodní a východní Asie. Druhým zástupcem je Bemeria utilis, ta pochází z tropických oblastí jižní, jihovýchodní Asie. Oba druhy se pěstují jako významné textilní, ale kromě toho jsou taktéž významné okrasné druhy. A jsou taktéž doma v našich botanických zahradách. Odkama je i ta fotografie, to je tuším z Tábora. Dalším textilním zástupcem z kopřivovitých je zástupce rodu Gerardinia, česky nebo počištěný název Gerardinie. Zástupci jsou dva, pocházejí z tropů a subtropů starého světa a vyčleněni zástupci jsou z rodu kopřiva urtika. Jsou to statné vytrvalé byliny, které jsou velmi podobné našim kopřivám a textilní význam mají tedy stonková vlákna. Nejvýznamnější zástupce je ten, který máte na fotografii, to je Gerardinia diversifolia, která pochází z Himálaje. No a je to druh, který se nejčastěji pěstuje. Jinak mezi kopřivami je zhruba nějakých 10 dalších druhů, které se lokálně využívají k produkci stonkových vláken, z nich se pletou provazy a podobně. A tenhle ten zástupce původně urtika, dneska Gerardinia, je nejvýznamnější z nich. Dalším významným textilním zástupcem z čeledi kopřivovitých je rod Pipturus. Zástupci jsou vytrvalé byliny až keře, které pocházejí z Austrálie a Oceánie. Poskytují stonková vlákna, která se používají na výrobu provazů, ale taktéž tkanin. Zajímavostí je, že možná i znáte zástupce rodu Pipturus, ale ne jako textilní komoditu, ale jako medicínskou rostlinu. Mají využití tedy pro obsahové látky taktéž v medicíně. Nejznámějším zástupcem je Pipturus argenteus. Charakteristické jsou líková vlákna, ze kterých se vyrábí odolné provazy na výrobu rybářských sítí. Já jsem schválně vybral obrázek i z plody, které jsou velmi podobné moruším a jsou jedlé. Už jsem zmiňoval v té předchozí části, tedy zástupce rodu urtika. Ta systematika je taková komplikovanější. Dneska je to větší množství úžeji vyčleněných rodů. Vlastní rod urtika sensu stricto zahrnuje tedy 40 druhů s kosmopolitním rozšířením, ale s těžištěm výskytu ve starém světě. Vlastní kopřivy jsou jednoleté byliny až keře. A jak už jsem říkal, existuje několik zástupců i v tom užším vymezení rodu urtika, kteří mají textilní využití. Asi nejznámějším zástupcem, kterého zase už ode mě znáte z těch předcházející výuky, tak je urtika karabína, která pochází z jihozápadní Asie až z Sibiře. Někteří další zástupci potom mají medicínské využití. No a tím se dostáváme k lenům, rodlinům. To jsou nesmírně zajímavé rostliny, které rostou především v mírném pásmu a subtropech. Velká část z nich jsou jednoleté, popřípadě vytrvalé byliny. Zhruba 200 druhů,
které se vyskytují a mnoho zástupců asi znáte jako okrasné rostliny, ať už jednoleté nebo vytrvalé. Hospodářský význam pro zajímavost má jeden jediný zástupce, a to je Linum usitatissimum, což je jednoletá bylina, která dosahuje výšky zhruba 1 metru, pochází z Mediteránu. No a je to vůbec základní textilní surovina tohohle našeho konce světa. Je to jedna z nejstarších kulturních plodin naší části světa vůbec a je to klasická nebo vůbec nejklasičtější surovina pro výrobu plátna. Samozřejmě později byl len vytlačen a nahražen dalšími textiliemi, ale tou klasickou původní v tom našem kulturním okruhu právě len je tou nejvýznamnější textilní plodinou. Kromě toho, že se tedy jedná o rostlinu, která má ohromný význam v textilním průmyslu, tak je to taktéž jedna z nejvýznamnějších olejnin. Olej se samozřejmě lisuje ze semen. Dneska tedy většina těch rostlin, které se pěstují, tak se nepěstují na vlákna, ale pěstují se právě na olej. Zajímavou vlastností lněného oleje je to, že je velmi vysýchavý a používá se na oleje, barvy a mýdla. Ale velký význam má taktéž v potravinářství a ve farmacii. Len je významnou pícninou a stejně významným krmivem jsou pokrutiny z lnu. Vlastní lněné semínko není významné jen jako olejnina, ale taktéž jako významná surovina pro potravinářský průmysl je součástí velkého množství potravin. Jeho využití je analogické sezamu. Takže jedna z nejvýznamnějších komodit vůbec. Tak, no a pojďme se dostat k další skupině celosvětově významné pro textilní komodity, to jsou zástupci z čeledi malváce, slézovitých. Tady je to několik druhů, respektive několik zástupců v několika rodech, kteří patří k celosvětově významným producentům textilních vláken. Na prvním místě je to rod Ceiba. Rod Ceiba je širokým rodem s nevyjasněnou systematikou, protože zahrnuje větší množství úžeji vyčleněných rodů, jako je třeba rod Chloridisia. Takže podle vyčlenění zahrnuje 15 až 100 druhů, které pocházejí z tropů převážně Ameriky a potom západu Afriky. Takže je to rod v tom širším vymezení, který má tu atlantskou disjunkci nebo americko-africkou. Jsou to stromy všechno, často velmi statné, dosahující až 50 metrů výšky. Jak je vidět na obrázku, tak jsou to stromy, které jsou opadavé, které kvetou, tedy obvykle neolistěné a plodí potom před olistěním. Zástupci jsou nesmírně variabilní, velká část druhů se pěstuje jako okrasné v tropech celého světa. Část zástupců má významné halucinogenní obsahové látky, ale samozřejmě v prvé řadě se tedy jedná o zástupce textilních komodit a textilie, respektive vlákna, která se získávají, tak pochází, jak je to krásně vidět na té fotografii, z osemení. Základní vlastnost vláken poskytovaných rodem Ceiba, tak je ta věc, že vlákna jsou duta. Vlákna jsou duta a jsou proto velmi lehká a současně velmi dobře izolují. Jejich využití je tedy především jako izolační materiály a výplňové materiály. Nejznámějším zástupcem, kterého ode mě už taktéž znáte ze základního kurzu, tak je Ceiba pentandra, což je pravý kapok. Ten pochází ze střední Ameriky, nicméně dnes se pravý kapok pěstuje po tropech celého světa. Další typy kapoku se získávají z mnoha dalších zástupců tady tohodle z toho rodu.
Seiba acuminata, dentalis, speciosa je výběr druhů, které se taktéž pěstují. Některé z nich jsou ale spíše primárně okrasné než textilní stromy. Příbuzným zástupcem je rod Bombax. Ty ale nerostou v Novém světě. Rod Bombax zahrnuje 8 až 10 druhů stromů opadavých, které ale pochází z tropů Starého světa a okrajově severní Austrálie. V prvé řadě se jedná tedy o poskytovatele dalšího typu kapoku. Nejznámějším zástupcem je Bombax ceiba. To je tedy kapok, který pochází z jihovýchodní Asie, dnes opět pěstovaný po tropech celého světa. Nicméně význam tady těchto stromů je daleko, daleko širší. Asi největší je v dřevařství, protože dřevo tady tohodlen z toho rodu tak je výrazně lehké a je významnou dřevařskou surovinou. Kromě toho se jedná taktéž o olejninu, protože obsahuje olejnatá semena, která se lisují a používají se jako technické oleje i potravinářské oleje. No a někteří zástupci zase mají různé obsahové látky a mají význam v tradiční medicíně. I vlastní Bombax ceiba je potom významnou kulturní plodinou v oblasti jižní Číny. Zůstaňme čeladi slézovitých, kde těch textilních plodin je povícero. Já jsem tady pokračoval rostlinou, kterou možná znáte i od nás. To jsou zástupci rodu Abutilon, český mračňák. Jsou to jednoleté byliny až stromy, které pochází z tropů a subtropů celého světa, zhruba 200 druhů. Desetina z nich má textilní využití. Vlákna jsou velmi podobná klasické jutě, stejně tak se i využívají, to znamená pytlovina, provazy a podobně. Vám asi nejznámějším zástupcem je ten, který je právě na fotce, který jste někdy mohli i vidět přímo v terénu, tak je Abutilon theophrastý, což je rostlina, která má neznámý původ, pěstuje se především v subtropických oblastech jako textilní plodina, semena jsou ale olejnatá, takže se dá pěstovat tedy i jako olejnina. Listy se používají jako zelenina, nicméně je to především je to velmi obtížný plevel v subtropických plodinách. U nás se vyskytuje především v nejteplejších oblastech jako invazivní druh. Ale pěstuje se jako okrasný, je to poměrně taková dekorativní a vděčná rostlina. Tak, dalším zástupcem, který je podobný předcházející skupině a mají lokální význam jako textilní komodity pro stonková vlákna, tak jsou zástupci rodu Vysadula v širokém vymezení. V tom širokém vymezení je to zhruba 30 druhů, které pocházejí z tropických oblastí celého světa s těžištěm v Jižní Americe. Brickvecia spicata v tom užším vymezení je asi nejvýznamnější z Jižní Ameriky pocházející textilní plodina. No ale nechme okrajových věcí, vraťme se k tomu, co je opravdu důležitého v zemědělství, a to je rod Corchorus, jutovník. Taktéž tedy malváce. Jutovníky pocházejí z tropů celého světa, jedná se převážně o jednoleté byliny, těch druhů je velká spousta mezi 50 a 100 podle toho, jak je vymezen. Pro stonková vlákna se používá několik druhů, no a základním typem tedy toho stonkového vlákna je klasická juta. Jutovina slouží primárně na výrobu pytlů, které jsou velmi často využívány v zemědělství, že se do toho tedy dávají různé další zemědělské produkty. Ale kromě toho se z juty vyrábí taktéž nejrůznější tkaniny, vyrábí se z toho koberce, provazy, výplně. Jutovník patří jedním z nejvýznamnějších textilních komodit celého světa vůbec.
Nejznámějším zástupcem, který se suverénně nejčastěji pěstuje, ten, který máte na obrázku, to je Corchorus capsularis. Pochází z jižní Asie, může dosahovat až 4 metrů výšky, pěstuje se a pochází především tedy z těch vlhkých, zamokřených oblastí dolní Gangy a Brahmaputry. Dalšího zástupce, kterého možná znáte, tak je Corchorus olitorius. Ten obsahuje taktéž vlákna a na sklizni se podílí zhruba 10-15% celkově na sklizni juty. Ale kromě toho je to taktéž významná zelenina. Zajímavostí je, že jak je těch zástupců hodně, tak se hodně pěstuje i jako zelenina a mnoho druhů zástupce jutovníků nemá využití textilní, ale má využití jako zelenina, používají se do omáček a podobně. Jinak jutovník je další vděčnou rostlinou, která se pěstuje na ukázku v botanických zahradách, že se dá pěstovat jako jednoletá komodita a je to opravdu jedna z nejvýznamnějších textilních plodin vůbec. No, další významnou skupinou, která patří mezi slézovité, tak jsou zástupci rodu ibišek. Ibišků je spousta, od jednoletých bylin až po relativně vysoké a statnější keře, uvádí se zhruba 500 druhů celosvětového významu. Celý rod má poměrně velký hospodářský zemědělský význam. Samozřejmě ibišky v několika druzích jsou tedy významnými okrasnými rostlinami, které se u nás dají pěstovat, některé druhy venku, některé jsou významnými tedy pokojovkami. Nachází se mezi nimi taktéž významné pochutiny, nicméně taktéž významné textilní plodiny, která se pěstují pro stonková líková vlákna. Pro ně se pěstuje relativně velké množství druhů, ale významné jsou především dva. Tím prvním je hibiscus sabdarifa, který zase znáte z základního kurzu botaniky, o kterém jsem mluvil, tedy jako o druhu, ze kterého se sbírají tedy kalichy a kalíšky, které jsou zdužnatělé a jsou významnou pochutinou. Ale kromě toho je pěstován taktéž pro vlákno. Znamená, sabdarifa je taktéž významnou textilní komoditou, jinak je to jednoletá rostlina, která pochází původně z Afriky. No a tím druhým významným, nebo tou druhou významnou textilní komoditou, tak je hibiscus cannabinus, který máte na obrázku. To je jednoletá až dvouletá bylina, která se pěstuje v oblastech, kde se nedá pěstovat jutovník. A pěstuje se především jako jeho náhražka, protože vlákna jsou prakticky identická jako vlákna juty, ale v oblastech, znamená především chladnějších, suších, kde juta neroste, tak tam se pěstuje hibiscus cannabinus. Ale je to taktéž zase taková plodina, která má širší využití, z semen se lisuje olej a z odpadu se potom vyrábí papír. Mezi slézovité rostliny, které mají textilní využití, tak patří taktéž rod urena, což jsou vytrvalé byliny až keře, které vzhledově vypadají jako něco mezi ibiškem a slézem, zhruba 10 druhů z tropů a subtropů celého světa. Nejznámějším zástupcem je ten, který je na obrázku, to je urena lobata, což je tedy tropický plevel, je to jednoletý až víceletý keř. No a pěstuje se pro vlákna podobně jako ibišky, která jsou velmi podobná charakteristickými vlastnostmi jutě. Zajímavostí je, že z vláken ureny se velmi často pletou provazy a potom obalové tkaniny, které se velmi často používají na balení kávy. No, aby toho nebylo málo, tak tu máme další zástupce, velmi podobného, kterého ale možná znáte jako okrasnou pokojovku, tak jsou pavónie, rod pavónia. Těžiště výskytu pavónií je v Jižní Americe, uvádí se zhruba 250 druhů, většinou se jedná o polokeře až keře. A jak už říkám, to je rod, který možná znáte, nejznámějším je Pavonia multiflora, což je významná pokojovka.
Africe se někteří a zástupci tohohle z toho rodu využívají, ale jako textilní plodiny. Vlákna jsou zase podobná, vláknům juty a ibišku. Z tropů Ameriky a Afriky pocházejí zástupci rodu Malachra, což jsou jednoleté byliny a škeře. Známější spíš jako léčivky, ale lokálně se používají taktéž jako textilní rostliny. Nejznámějšími na obrázku žlutě kvetoucí Malachra capitata, která pochází z Jižní Ameriky. Nicméně dneska se pěstuje především v Jižní Asii. Vlákna jsou opět analogická a podobná i biškům a jutě. Tak. Bavlníky. Bavlníků se vyskytuje zhruba 50 druhů v tropech a subtropech celého světa. Jsou nesmírně variabilní mezi druhy, ale i v rámci druhů se vyskytují jednoleté byliny až nižší stromy. Rod má obrovské hospodářské využití. Jedná se o významné okrasné rostliny. Jedná se o velmi významné z celosvětového hlediska olejniny. Lokálně se jedná o významné rostliny medonosné nebo medodárné pro včely. Nicméně suverénně nejvýznamnější význam a největší význam je samozřejmě v textilnictví. Bavlník je suverénně celosvětově nejvýznamnější textilní komoditou vůbec. Vlákna bavlníku jsou jednobuněčná a jsou to trichomy, které se nachází na pokožce osemení. Vlákna jsou dvou typů, dlouhá do 6 cm, která jsou těmi nejvýznamnějšími textilními vlákny vůbec. A kromě těchto dlouhých vláken se tam nacházejí vlákna krátká, která jsou do 5 mm, která se nedají spřádat. A z nich se vyrábí vata, papír, umělé hedvábí a podobně. V historii a taktéž v současnosti z toho velkého množství zástupců se pěstovaly 4 základní druhy. Prvním z nich, který vidíte taktéž na obrázku, je Gossypium hirsutum. To pochází z Mexika. Zajímavostí je, že v přírodě jsou to keře až stromy, pěstované rostliny jsou ale jednoletky. Pěstují se v suchých oblastech a Gossypium hirsutum v současnosti jednoznačně dominuje osevním plochám. Druhým zástupcem, dnes pěstovaný především ve vlhkých oblastech, tak je Gossypium barbadense, pocházející z Antil a Jižní Ameriky. A pěstuje se ve vlhkých oblastech, na rozdíl od Gossypium hirsutum. To jsou dva nejčastěji v současnosti pěstované druhy. Kromě nich ještě existují dva historické. Gossypium arboreum, což je keř pocházející z Indie. A Gossypium herbaceum z Afriky, které se dneska už komerčně ale téměř nepěstují. Ale historicky měly svůj význam. Jinak zase je to vděčná rostlina do botanických zahrad. My ji tedy taktéž pěstujeme. No a pojďme dále v čeledi malváce. Dalším zástupcem, ze kterého se vyrábí, z jehož vláken se vyrábí lana a provazy, tak jsou zástupci rodu Tespezia.
zhruba 13 druhů pocházejících z tropů celého světa. Jsou to rostliny, které jsou podobné bavlníkům, především keře a nižší stromy. A jejich význam v textilnictví je především lokální. Nejznámějším zástupcem je ten, který je na obrázku. To je Tespecia populnea, rostoucí v tropech celého světa, poskytující líková vlákna, ale vy ho asi spíše budete znát jako dřevinu, která poskytuje dřevo na výrobu hudebních nástrojů. Sida, neboli vlákeň. To jsou jednoleté byliny až keře, které pocházejí z tropů celého světa v mnoha druzích, uvádí se 150 až 250, těžiště diverzity je v Americe. Rostliny jak vzhledově, alespoň některé z nich, tak charakterem vlákna silně připomínají jutovníky. Nejznámějším zástupcem je ten, který je na obrázku, to je Sida rhombifolia. Ta nepochází z Ameriky, ta pochází z Afriky. A je to jednoletá rostlina, která se pěstuje právě jako náhražka jutovníků. Sidy obecně mají větší množství obsahových látek a jsou využívány v medicíně. Jinak pro vlákna se lokálně pěstují i další zástupci, nejenom Sida rhombifolia. Abroma. Jihovýchodní Asie, Oceánie, dva keře. Vlákna se získávají z borky a používají se na výrobu rybářských sítí a provazů. Abroma augustum, která je na obrázku, je velmi ozdobná a pěstuje se taktéž jako okrasná rostlina. Tak a změňme na závěr vývojovou linii, podívejme se na asteridy. A tam mezi textilní komodity patří především zástupci z čeledi apocynáce. To je štětovitých. V několika rodech. První je rod Asclepias Kleicha. Kleichy pocházejí z Ameriky, Afriky, je zhruba 200 druhů. Převážně se jedná o vytrvalé byliny, které mají v pletivech latex a většina z nich je jedovatá. Textilní komoditou tady z těch rostlin jsou chmír, který se nachází na semenech a který je relativně dlouhý. Nelze ho spřádat a tak se používá především na vycpávky. S tím, že ale někteří zástupci, kromě tedy těch vláken toho chmíru, který se vyskytuje na semenech, tak poskytují taktéž stonková vlákna. Hospodářsky nejznámějším a nejvýznamnějším zástupcem je Asclepias incarnata, která pochází z Jižní Ameriky. Mnoho druhů se pěstuje jako významné okrasné rostliny, které bohužel pocházejí velmi často z Ameriky. A mimo svou oblast původního výskytu, tak jsou to rostliny, které jsou silně invazivní. V Evropě asi nejznámější Asclepias syriaca. Ale pěstují se i jiné americké klejchy. Dlužno podotknout, že většinou ale nejsou tak odolné. Dalším zástupcem v této čeledi je Marsdenie. Zase nevyjasněná skupina stropů světa, celého světa ve 150 druzích, zhruba nejčastěji dřevité liány. Opět většina zástupců kvůli obsahovým látkám jedovatá a podobně jako předcházející skupina, tak nabízí dva typy vláken. Jednak jsou to chmír, je to chmír na semenech a jednak jsou to stonková vlákna. Plody některých druhů jsou jedlé, jako tropické ovoce. Hospodářský textilní význam má především zástupce, který je na fotografii, a to je Marsdenia.
tenacisima, pocházející z Jižní Asie. To ještě apocidum. Dneska asi už jenom 5 druhů z teplejších oblastí mírného pásma severní polokoule. Zase jedná se tedy především o vytrvalé byliny, méně keře, které obsahují latex. Většina je jedovatá a má využití v medicíně. Podobně jako klejchy, taktéž to ještě obsahují tedy na semenech, nebo na semenech se vyskytují vlákna, nicméně v těchto bulkách tedy, ale to ještě se nepěstují kvůli těmto vláknům, ale primárně se pěstují kvůli vláknům stonkovým. Vyrábí se z nich provazy a sítě. Nejčastěji pěstovaný na vlákna je Apocynum cannabinum ze Severní Ameriky. Ale existuje i Apocynum venetum, které pochází z Euroasie a pěstuje se spíše ve Střední Asii, taktéž jako textilní komodita. No a jedním z posledních, no posledním zástupcem z této čeledi je rod Memoncia, jižní, jihovýchodní a východní Asie, tropy a subtropy, celkem asi jenom 9 druhů. Jedná se převážně o dřevité liány a z nich se využívá vlákna na semenech, které se používají jako vycpávkový materiál. Asi nejznámějším zástupcem je ten, který je na obrázku, Memoncia grandiflora, který se používá spíše jako okrasná rostlina. Ale je to taktéž tedy zástupce textilní jediný, který pochází z Indie. To by bylo vše, jak z těch významně výrazně komerčních druhů, tak z těch druhů, které mají lokální význam. Více informací potom na dalších informačních zdrojích.